Hezký den, vážení diváci. Vítáme vás u zpravodajství 42. týdne, které pro vás připravil tým Strakonické televize. Česko-americké sympozium pořádala Strakonická nemocnice a Česká lékařská komora. Procházka městem při úplňku pod taktovkou jednoty Karla Havlíčka Borovského. Středoevropská automobilová rally projede i Strakonickým okresem. Strakonická nemocnice po 4 letech uspořádala další ročník Česko-amerického neurologicko-internistického sympózia. V prostorách rytířského sálu Strakonického hradu se konal 6. ročník Česko-amerického neurologicko-internistického sympózia, pořádaný Strakonickou nemocnicí a Českou lékařskou komorou. V současné době jsme vlastně po 6. na tomto česko-americkém strakonicko-bostonském sympóziu. Koná se relativně nepravidelně, ale naštěstí už po 6. a je to odborná záležitost, kterou koncipujeme ve spolupráci s Lehy Clinic, což je massachusettská nemocnice sídlící v Bostonu. Ta témata té konference jsou jednak kvalita zdravotnictví a jednak neurologie. Přijelo 6 kolegů právě z této Lehy Clinic, mají svá aktivní vystoupení, stejně tak naši lékaři. Američtí lékaři ještě před Strakonickým sympóziem přednášeli o kvalitě zdravotnictví také v pražském Karolinu pod záštitou rektorky Univerzity Karlovy Mileny Králíčkové. Co se týče jejich pobytu ve Strakonicích, jde v podstatě o výměnu zkušeností, o obohacení mezi, řekněme, trochu různými úrovněmi medicíny, protože oni jsou výzkumné, vědecké a léčebné centrum. My jsme typická nemocnice toho středního českého formátu a vyměňujeme si zkušenosti. A teďka je třeba říct, že docela dost těch zkušeností i oni si berou od nás, těch praktických, takhle to proběhlo totiž během dnešního dopoledne, kdy ti lékaři vlastně rádi načerpali některé vědomosti a praktické, řekněme, manažování našich pacientů, tak jak to děláme v české medicíně. Hlavní smysl strakonických setkávání vidí Tomáš Fiala především ve výměně zkušeností. Jsem rád, že čas od času někteří naši lékaři vycestují právě na tuhletu kliniku, zase nazbírají zkušenosti tam a takhle to funguje. Prostě to, co člověk vidí, to je daleko důležitější, než když si to přečte. Sympozium se konalo pod záštitou hejtmana Jihočeského kraje Martina Kuby a senátora Tomáše Fialy a bylo pořádáno v rámci celoživotního vzdělávání lékařů. My se ke srovnání zdravotní péče u nás a za oceánem vrátíme příští týden v exkluzivním rozhovoru se strakonickou rodačkou doktorkou Dianou Apetauerovou z bostonské Lehy Clinic, která je patronkou strakonických setkávání. Procházku městem při úplňku uspořádala jednota Karla Havlíčka Borovského společně s městským kulturním střediskem. V letošním roce připravila prohlídku města podpůrná jednota Karla Havlíčka Borovského Strakonice, která naplánovala procházku městem při úplňku vedoucí z Rennerových sadů na Strakonický hrad. Po cestě bylo několik zastavení doprovázených vzpomínkami na významné strakonické rodáky a osobnosti, které ve Strakonicích působily a zanechaly zde svou stopu. Večerní program byl doprovázen nejen poučným výkladem, ale nechyběly ani ochotníci a hudební doprovod. Pravda a slovo Boží jedno jsou. Jmenuj si po libosti, však věc záleží v tom, jak obstojí. Od vyprávěných příbězích ožili Antonín Renner, František Ladislav Čelakovský, páter Josef Schmidinger, Josef Skupa, Jarko Dvořák Šumavský, Valentin Kochan z Prachové či Jan Vlastislav Plánek.
Cesta večerním městem začala v Rennerových sadech a pokračovala přes Velké náměstí kolem ulice Kochana z Prachové. Účastníci procházky prošli dále ulicí Podskalskou a dostali se po lávce přes Otavu na krásné osvětlené nádvoří Strakonického hradu. Prohlídka města při úplinku se strakonickými divadelníky a muzikanty splnila svůj účel. Atmosféru večerního města si užili dospělí i děti. Tak jako malouce kytička vyrostla ta naše písnička. V kapitulní síni hradu se konal benefiční hudební večer strakonických rodáků. Kapitulní síně Strakonického hradu se konal benefiční hudební večer strakonických rodáků. Skladby Giuseppe Verdiho, Wolfganga Amadea Mozarta a dalších hudebních klasiků si mohli milovníci vážné hudby vyslechnout v provedení hudebního uskupení složeného ze strakonických rodáků Aleny Svobodové, Jana Krátkého, Lindy Kunclové, Jitky Nestřebové a Radka Žitného. Překvapením večera bylo dechberoucí vystoupení klienta domova pro zdravotně postižené Štěpána Klaboucha. Po skončení koncertu převzal ještě v kapitulní síni výtěžek z koncertu 19 600 korun ředitel domova pro osoby se zdravotním postižením Jan Hájek spolu s vedoucí sociálního úseku Ivanou Zárubovou. Benefiční koncert na podporu domova pro zdravotně postižené v Oseku uspořádal spolek Fórum ve spolupráci s Muzeem středního Poltaví. A pojďme ke sportu. Strakonický lyžařský klub uspořádal 43. ročník běhu okolo Kuřidla. 23 let se tento závod běhá jako memoriál Františka Kováře. Běžíme, běžíme! Běžíme, Běh okolo Kuřidla byl podle věkových kategorií odstartován 1. říjnovou sobotu v Habeši pod lesem. 43. ročníku běhu okolo Kuřidla se zúčastnilo na 90 závodníků. Trošku nám chybí závodníci v kategorii dorostu, jinak dětské a žákovské kategorie byly hezky obsazené a dospělácké taky, ale říkám, chybí nám trošku dorostenci, dorostenky. Je to veřejný závod přes polním běhu, zároveň to budeme jako lyžařský cross, takže máme tady závodníky z lyžařských oddílů, z Vimperka, ze Stach a samozřejmě z pořádajícího ski klubu Strakonice. K tomu přijíždí atleti z Písku, vodní stavby Tábor, triatlonisti, triatlon tým Tálín, takže to je v podstatě z celého kraje, můžeme říct. Letošní závod ale musel být přerušen kvůli rozlobeným sršním a mohl pokračovat až po zásahu hasičů. Letošní ročník byl zpestřen zásahem hasičů, protože pravděpodobně aktivitou tady běžců jsme trošku podráždili sršně, kteří se nám vyrojili kousek od startu, takže museli jsme po dětských kategoriích přerušit závod na asi 15 minut a vlastně hasiči zlikvidovali a pak již proběhlo vše bez problémů. Vyvrcholením závodu byl běh na 7 kilometrů. Vyhrál ho Šimon Pavlásek ze ski klubu Šumava Vimperk, který ale měl drobné potíže s náročným terénem. Tak trať je hodně náročná, ale myslím si, že formu mám docela, takže to šlo. Běželo se samo skoro. Bojím se z kopců běhat rychle. Dávám si pozor na kotníky, protože mám je často zraněný, takže ty byly nejhorší. Tak tam jsem si dával pozor a do kopců to šlo. Za Pavláskem, který se účastní běhu okolo Kuřidla již od dětských kategorií, se v hlavním závodě na 2. místě umístil Michal Jarolím.
Já jakož to běhám už po XT a už to ani nespočítám, je pravdu, tak trasa je furt stejná. Letos mě teda překvapilo, že jedno místo bylo víc vysekaný než normálně, což jsem ocenil, protože tam většinou bývají roští a občas je to tam o zranění nebo o škrábance, což letos nehrozilo, takže to byla paráda. Musím říct, že letos se o to postarali parádně a trasa standardně jako je náročná, ale hezká. Populární běh okolo Kuřidla je nejen sportovní, ale i společenskou událostí. Já jsem velmi rád, že kromě té sportovní roviny závodu, tady máme takovou rovinu společenskou, kdy vlastně běh okolo Kuřidla je vždycky setkáním generací strakonických lyžařů a kromě toho vlastně se snažíme každý rok zapsat některé z osobností strakonického lyžování do Zlaté knihy, takže letos jsme vybrali dva úspěšné závodníky z minulosti, je to Petra Stibůrková Frýhaufová dnes a Jiří Pála, takže byli vyhlášeni slavnostně a zapsali se nám do Zlaté knihy osobností strakonického lyžování. Běh okolo Kuřidla se koná jako upomínka na trenérskou legendu strakonického běžeckého lyžování Františka Kováře. Mezi ty, které trénoval, patřili i olympionici jako Miloš Bečvář nebo Josef Jánský. Středoevropská rally, která je součástí mistrovství světa, projede i strakonickým okresem a možná se právě tady rozhodne o letošním mistrovském titulu. V minulém týdnu se na Strakonicku uskutečnil test týmu Toyota Gazoo Racing. V okolí Mečichova a dalších obcí se ve speciálech Toyota Yaris Rally 1 proháněli Elfin Evans, Sebastian Ogier, Kale Rovanpera a Takamoto Katsuta. V rámci testu se připravovali na první ročník středoevropské rally, která se z jedné třetiny odjede i na našem území. Pro nás na takovém testu před závodem, jako je třeba ten dnešní, tak jsou nejdůležitější dvě věci. Je to nastavení na tu samotnou soutěž a druhá věc je zkoušení nových věcí. Samozřejmě to auto se vyvíjí, máme určité technické problémy z předchozích rally, máme nějaké nápady, jak to auto udělat rychlejší, takže to je jedna věc a ta druhá věc je nastavení. Takže se snažíme najít optimální pro ty místní specifické vložky. Na test používáme jenom jedno auto a mezi jednotlivými dny se to auto přestaví na jiného pilota. Mění se sedačka, mění se nastavení volantu, ale mění se i třeba nastavení toho auta, protože každý pilot začíná s trošku jiným nastavením. Některé věci samozřejmě přebereme z toho předchozího dne, takže když se dneska něco Elfinovi bude hodně líbit nebo extrémně líbit, tak zítra to určitě vyzkoušíme i ze sebe. Neznamená to, že potom na rally pojedou všichni se stejným nastavením. Bude to určitě individualizované a pro každého trošku sedí něco jiného, ale ty setupy budou podobné. Stává se opravdu málo, že piloti si vyberou nějaké nastavení, které je úplně jiným směrem než ten druhý. Akce, která bude pro motoristické fanoušky velkým svátkem, potrvá od 26. do 29. října a kromě našeho území projede i části Německa a Rakouska. Rychlostní testy, které vedou i přes Strakonicko, jsou naplánované na pátek 27. října. Více informací o soutěži, kde se dost možná rozhodne o letošním mistru světa, naleznete na webových stránkách rally. A to je z vysílání Strakonické televize pro 42. týden vše. Nezapomeňte, že poslední říjnovou neděli končí letní čas a ručičky hodin se posunou o hodinu zpátky.